Jeden holič ženu měl a byl tak nádherný. Ten holič s panstvem nevyšel, pak už ho nikdo neviděl a byl tak nádherný. Kdo Sweeney Todd byl, slyšte dnes. Kdo Sweeney Todd byl, slyšte dnes. On vzýval jedině pomsty běs. On vzýval jedině pomsty běs. Jen počkejte, co natropil, však prozradit by nám to nedovolil. Ne Sweeney. Ne Sweeney Todd. Ten vidí hlasetní svít. Svít.